Takže vás vítám, tohle bude můj takovej, no prostě let's play server, kde bych mohl natáčet, teda přemýšlím na tom. Takováhle díra prostě, model taky není. Jen to teda takové, není tam nic novýho v tom, ale není muzika. Jinak nemám koupený Minecraft a uvažuji o tom, že bych si ho koupil, možná teda, uvidím. To mě nebaví jenom Minecraft, to není moje jako nejoblíbenější hra, to mám jiný hry, protože mám tady, já nevím, Iron Man na hru a takových kraviny, bohužel mě to baví. A možná, že bych na tady to ukázala, jak se dávají módy a možná, že bych je i ukázal v Minecraftu, ale to asi fakt těžko, protože sami vidíte, jak se mi to hodně laguje. Bohužel to nemůžu, alebo prostě mám špatný počítač a myslím, že tak za měsíc bych měl mít novej. No a chtěl jsem dělat teda tématu, no, to by bylo to. Omlouvám se za ty dvě kraviny, jak jsem natáčel ty videa. Co máme? Jak jsem natáčel těch online film, co jsem jenom tak si ukázal. Možná, že bych ještě jednou natočil, která mě hodně moc baví. A promiň si, že jsem hrál přes čítech, já jsem vůbec nechtěl, ale mi to tak poslal kámoš, jako na odkaz mě to poslal, já nevěděl, co to bude čítech, protože se pak omlouvám a kdybych to možná tak někdy natáčel jinak, jako možná kdybych to natáčel ještě jednou, jen tak pro fokus, tak by to hra určitě vůbec přesím. Prostě protože já si za to fakt omlouvám, ale prostě o to nemůžu. Osamit tak mě můj dobrý kámoš. Skype. Jinak na Skypeu se nevím, to má skoro, tak kdyby se chtěl, tak si něco takového přidat. A to by bylo fakt všechno. To budu asi teď času nebudu mluvit. A asi vidíte sami, jak se mi to docela snadku. A asi budu jenom ukazovat jak díl. Travička. Travička. Moje travička. A jo, skoro nevím, taky tam ten starý si to mi tak dobře. Já si to zanám těch traviček, abych to mohl takovat. Jo, možná, že kdybych se mi chtělo, tak bych do Minecraftu dal common items a ještě mod, jak se to jmenuje, a jo, a ještě bych tam dal single player command. To je takový první video, hrál to docela dost dlouhou dobu. Měl jsem tam i předtím módy, ale já jsem se bohužel musel prostě vymáhat, protože s tím se vůbec nedalo natáčet ani hrát, protože to by bylo strašně, to by bylo ještě větší lagy, to by nefungovalo ani tak, a to by prostě, tam bych prostě vůbec nehrál, no. A vlastně nevím proč, ale jestli byste mi někdo mohl poradit, třeba na to do komentáře, proč můžu natáčet jenom já 15 minut. Jestli musím mít nějaký odběratele kvůli tomu, nebo takhle. To jsem teda fakt jako nepochopil. Tak kdybyste mi napsali proč, třeba no, někdo už má taky ten kanál a mohl natáčet jenom 15 minut. Jo a možná kdyby bylo třeba trochu víc odběratelů, tak bych mohl udělat i děkovačku nějaký her. Vlastně udělal bych i z her, jestli byste, já mám nevím takovou špatnou kameru, ale mám tady i druhou, ta je lepší, a s tou bych mohl natáčet videa na Xbox 360. Mám asi tak 12 her, tak bych z toho mohl dělat to. A to by se fakt tolik nesekalo, to by fungovalo úplně normálně. Jo, předtím jsem měl vlastně demo verzi, pak já jsem si to fakt hodil
do normálního Minecraftu, tak to. Tak se nedivte tím. Obrazem to bylo o takový chlapa prostě, jmenuje se PC Gamer, no, ten se tam je napsaný a ten tam má demo verzi a mám to vlastně tam týče to. Kdybyste chtěli, můžu udělat ještě ukázat, jak si dát do Minecraftu skiny, to umím taky, umím dávat docela dost hodně modů, měl jsem tam Zeppelin mod, ještě nějaký mody. A bohužel za měsíc budu mít fakt nový počítač a s tím to bude hodně dobře, to se mi slíbí, ale budu natáčet i přes tenhle. Protože zapnu nový počítač, jako já mám notebook, to je takový slabší a v tom počítači prostě to už bude. Nebude to notebook, bude to na prostě s tou zvednou a tak prostě. A tam by to mělo jít hodně líp, protože já nevím jak to je, ale myslím si, že teda notebooky to tolik nezvládají. Teda aspoň ten můj. Jinak můžete to vidět, že vám takhle příští díl, abych se mohl dát. Řekněte mi, jaký byste chtěli skin. No a řekněte mi taky, z čeho byste chtěli, abych natáčel, ale já vám řeknu, jako jaký tady mám hry momentálně. Iron Man a Battlefield 3, ale z toho pak natáčet nebudu, protože to mám tam, tady tam není vůbec multiplayer, a taky ten se mi reaguje jak něco tam se vůbec nedá normálně hrát. Bohužel. Ale jak říkám, na tom novém počítači by to mohlo fungovat i líp, ale teď ještě jestli si nastačil ten můj background. Vlastně nejsem v Minecraftu za to dobrý a hraju ho asi tak od 1.2.7, no od 1.2.7 myslím. Hrál jsem i Minecraft Classic a to byla pitomina, to se vůbec nedalo hrát, prostě se divím, kdyby to někdo ještě hrál. Tak kdybyste chtěli, tak šel ještě Minecraft for free, to bylo, ale to nešlo, já teďka mám na mé stránce Minecraft, to je Minecraft for free, ten bohužel, ten kdo dělá ty stránky, asi mu to nějak nepovolil, nebo tak něco, já jsem ten text moc nepochopil a prostě musel to z toho dát pryč. Ale tam už není Minecraft. Docela jako je, jestli bych chci jak to vypadá. Když dám torčku na trávě, tak mi začne takhle jakoby zelená. Mám otázku. Takovouhle. Jak mi bude takováhle diva. Já vlastně jsem jakoby, jsem docela nemocný, takže se omlouvám, jestli bude, a mám docela dost špatný mikrák, takže se omlouvám, jestli bude nějaký špatný video. No a ještě si to musím jakoby spravit nějak v tom počítači, aby mi to fungovalo líp. A možná, že bych mohl natáčet ještě z multiplayeru, to by se mi možná tolik nesekalo. Tak se nevřím toho. Protože znám pár serverů, když tak vám na ně dáme IP adresy, napíšu vám, jak se mě neregistruje a tak dále. A jinak, kdybyste měli ten server v multiplayeru a chtěli by si vědět, jak se jmenuju, tak to je moje jméno, je to Tom MCQ11. No, nevím, co bych to měl říct. Jo, ještě jsem se chtěl zeptat, jestli jestli byste mi poslali třeba nějaký podcast na ty videa, protože já se nevím docela rozkoukám, když jsem nemocný nebo to, protože já se strašně moc nudím. Já bych vám klidně dal odběr, že já dám odběr skoro každému, když se koukám na ty videa, protože mě to fakt strašně moc baví. A koukám, že za chvilku budu muset končit, natáčím už 9 minut. Takže už jenom 6 minut budu moct natáčet. No a když tak bych vám ukázal, jak udělat třeba různý redstone obvody, opakovače třeba. Já nevím, já toho, ale zase neříkám, že umím úplně všechno, protože já toho taky moc neumím. Třeba mi nejde dát do Minecraftu Craft a takový.
No, takže jenom co bych k tomu řekl. Lajkujte. Aspoň až se mi aspoň trošku nebude lagovat, tak to vypnu. Ale to mě to fakt diví, tak mě tak, jestli byste mi tak mohli napsat proč. Jestli je to až nějak za měsíc, že se to nějak, že až budu mít nějak za měsíc, že se mi to povolí natáčet díl. Jak říkám, na tom novém počítači by to fakt šlo o hodně líp. Se na něj docela dost těším. Ale prostě nejsme super bohatý, aby jsme si mohli kupovat tolik věcí. I mě asi slyšíte špatně s tím mikrákem, protože já ho mám na notebooku, já nemám zaskoupený mikrák, nebo to já jsem to dostal s tím počítačem, že to je zabudovaný, takže se omlouvám, když mě třeba neslyšíte a pak se i omlouvám za ty lagy. Prostě já nevím, co s tím udělat. Já bych chtěl mít 64 bitovou javu, ale bohužel nevím, jaký nainstalovat. Tak kdybyste někdo věděl, tak mi napište do komentáře a tady to jsem si chtěl opravit nějakou. A jinak natáčím přes, řeknu, jak se jmenuje ten program, Fast Stone Chapturen. No, takže to sledujete taky. Byl bych rád, kdyby se mnou třeba někdo hrál v multiplayeru, kdyby mi řekl, že by se mnou chtěl natáčet videa, nebo tak nějak, že a dal by mi třeba jméno na Skypeu, protože já si nemám s kým povídat. Vlastně jsem přišel tak v 1 hodinu ze školy, protože mi bylo strašně hodně, no a prostě tak dále. To by bylo asi tak všechno. Už mám docela čas, už máme jenom 3 minuty na natáčení, takže tady to odpadám akorát a už se s vámi rozloučíme. Jo a když tak se omlouvám, jestli slyšíte v tom nějaký to šumění, protože ten mikrofon je fakt špatný. Ale budu mít sluchátka s mikrofonem a ty by snad měly fungovat líp. Nebudu mít to sobě prostě říkat, protože jsem prostě nechci říkat osobní údaje. Ani kolik mě je let, nebo tak nějak. Dělám si taková spoluvníčku tady. Já se jen podívám, jako, co to ten efekt, ať si to údaje. A teď už se to zase znížilo, že jsme to hrozný. Na tom novém počítači já jsem ho měl, akorát, že jsem ho někdo potřeboval učit. No, vlastně nepotřeboval. Se jako vypnout, no. A na tom to šlo fakt o hodně líp, protože tam se mi to vůbec nelagovalo, bylo to úplně super. A jinak to jsem chtěl, budu dělat asi tak, když mi bude dobře počítat, tak bych dělal 2krát za den ty videa. A jo, jsem se nemůžu najít. Omlouvám se, že nehraju se zombounama, no, sezonvíkama, protože jinak to už byste to lagovalo ještě víc. Ten můj počítač to fakt skoro vůbec nezvládá. Já neznám hru, kterou by zvládal, maximálně toho Ironmana, ten mi jde úplně nejvíc ze všech her. Ale nevím, jestli by z něho měl dělat nějaký let's, protože mi nejde vůbec natáčet. I když to zapnu tu kameru, tak mi to prostě nejde. Takže asi za chvilku ukončím, protože koukám, už to máme 14 minut, to máme na to jenom 1 minutu. Do toho už nic moc neřeknu. Jsem takový upocený. No a to by bylo asi tak všechno a na v příštím díle. A jinak v tom příštím díle budu dělat prostě lepší, vidíte, nemám tady žádný server s tím, to je žádný server, který tam nefunguje momentálně. Tak nashledanou od příště.